Vítejte u další části debaty Právničky Live, projektu první stolet na portálu Info.cz, kam si zveme inspirativní ženy ze světa práva. A tentokrát zde se mnou ve studiu zasedly tři právničky, které působí v korporátních vodách. Je mým potěšením přivítat zde ve studiu Evu Palovou, která působí v DS právní ochraně. Tak Také Petru Bernklau, která je z Komerční banky. Jsem moc ráda tady. Dobrý den. No a do třetice Martinu Absolonovou z Vodafone. Dobrý den. Dámy, vy všechny tři působíte jako právničky v rámci firmních právních týmů, v rámci korporací a nemáte takovou tu klasickou advokátní dráhu, ale přesto jsou vaše profesní dráhy velmi zajímavé. Ještě než se ale dostaneme k tomu, co vás přivedlo na ta současná místa a k vašim současným vizitkám, tak by mě zajímalo, jestli v době, když jste maturovali, jste měli jasno, jak bude vypadat vaše profesní dráha. Byla to jasná linka, právnická fakulta, právnická profese, anebo to bylo úplně jinak. Jelikož znám odpověď Petry, tak bych si dovolil začít s Evou. Určitě ne. Při maturitě jsem si říkala, že tady jako půjdu na práva. A bude to úsměvný, ale v té době byl seriál Ellie McBealová a říkala jsem si, že budu ta Ellie McBealová a budu řešit trestní právo. Teď hmm. trestní právo je v podstatě jako oblast, který se vyhýbám úplně strašně, protože ji nemám ráda. Ale v té době jsem jako byla přesvědčená, že půjdu do advokaci a budu dělat trestní právo. A ne, rozhodně to nebyla ta dobrá volba, kterou bych chtěla dělat. Ale právně to byla, řekněme, jasná cesta. Jo, kterou to se asi vydat. jo. Měla právničinu nějakou jasnou cestu také Martina Absolonová? Já v době, kdy jsem maturovala, tak jsem neměla ještě moc představu o tom, co bych chtěla dělat. A rodiče vždycky říkají, vystuduj vysokou školu a pak si dělají, co chceš. Tak to úplně se nenaplnilo. Já jsem teda vystudovala práva. Musím říct, v té době toho studia mě ta škola zase tak moc nezaujala. Moc mě to nebralo, spíš jsem si užívala taky ten studentský život. A potom to právo mě začalo bavit až v advokaci, kdy jsem se dostala k těm konkrétním případům a zašla jsem řešit ty konkrétní věci. No, tady už máme krásnou odbočku předtím, než jste se dostala do korporátních vod, ve kterých se už dlouhodobě věnujete telekomunikacím. Ale než se k, těm, k té vaší odbočce dostaneme, tak začneme asi s úplnou odbočkou u Petry. Tak pojďme se vrátit k maturitnímu období. Byla právničina nějakou variantou? Tak první je to strašně dávno. <laughs> to je dost děsivý. Nebyla určitě ne. Jako je to mě známo a spoustu, spoustu asi z poslouchajících to i ví, ale moje první část mé profese byla prostě spojená s letectvím. <kým> Takže já, když jsem maturovala, tak jsem téměř stoprocentně věděla, měla jsem pocit, že to je už na celý život, že uh, určitě budu uh, letuškou a budu určitě uh, působit prostě v civilním letectví, uh, ideálně prostě ve společnosti, s kterou jsem měla v té době svázanou celou svoji rodinu. Takže uh, určitě nebylo právo moje volba v době, kdy jsem maturovala. Uh, určitě ne. Rámcové. Uh kolik let po maturitě vám trvalo, než jste nastoupila na právnickou fakultu? Matematika. <laughs> Dlouho, hrozně moc. Než jsem nastoupila na právnickou fakultu na nějakých 14 let, může být, asi ano, asi by to tak mohlo být. Takže řekněme, kdybyste nastoupila na právnickou fakultu rovnou po maturitě, tak už byste byla 10 let v praxi zhruba. Už bych byla a Myslím si, že bych byla v advokaci, když na to tak pohlížím, jako s dnešníma očima. Myslím si, že bych asi měla větší chuť nebo možná větší odvahu to zkusit. Já nebudu se vás dámy ptát, jak vypadala vaše kariéra 10 let po maturitě, ale možná se vrátíme k tomu, že Martina nejdříve zamířila do advokacie. To tedy je ta cesta, kterou možná by zvolila Petra. Co vás na ní plákalo a co vás na ní potom přestalo lákat, že jste se rozhodla přestoupit? A na začátku to byla asi i trochu náhoda. Já jsem vlastně po té škole uh, obcházela různá výběrová řízení. To znamená, byla jsem ve firmě, uh, dávala jsem si přihlášku i do justice a byla jsem v advokátní kanceláři. A v té advokátní kanceláři mě primárně zaujalo, uh, jaké tam panovaly vztahy mezi těmi lidmi. Bylo tam prostě dobré prostředí. A ta moje budoucí šéfová nebo i mentorka v té době mi byla sympatická a říkala jsem si, dobře, tak tohle bych chtěla zkusit. A šla jsem tam vlastně na zkoušku a zůstala jsem tam vlastně celou dobu té koncipientské praxe ty tři roky. A zpětně si myslím, že to bylo dobré rozhodnutí, protože ta kancelář byla sice menší, ale byla hodně obecně zaměřená. To znamená, já jsem si tam mohla vyzkoušet opravdu Nechci říct skoro všechny obory práva, ale od toho trestního přes rodinné právo až pro to třeba právo pro nějaké podnikatele, nějaké menší firmy. Mm. Jo, a takže to bylo asi jako, co se týče praxe, si myslím, že mi to dalo i nějaký solidní základ jako do budoucna nějaký obecný rozhled. A co pak rozhodlo o tom, že přestoupíte do korporátních vod a to zejména do té telekomunikační rodiny? Já jsem vlastně po advokátních zkouškách se stěhovala. Stěhovala jsem se z Brna do Prahy se so svým partnerem, teďka už manželem. A přemýšlela jsem, věděla jsem, že chci dělat obchodní právo. Že prostě to je mi z té škály nějakým způsobem nejbližší. A přemýšlela jsem, jestli půjdu do advokace nebo zkusím nějakou firmu. A Jeden z těch důvodů, proč jsem zkusila tu firmu, jsem si říkala, já nechci pracovat tolik, jako se před těmi 20 lety v té advokaci pracovalo, mm -hmm. nechci prostě sedět v té práci od nevidím do nevidím. A nějak tak jsem si jako myslela, že v té firmě to třeba bude lepší. Uh, a je? <laughs> no, uh, určitě ano, jako teď. Uh, myslím si, že u mě to bylo i hodně tím, uh, ne tou firmou nebo advokací, ale mnou, mm -hmm. jo, že já jsem si musela nastavit Uh, nějaký v hlavě svoje hranice, svoje pravidla, říct si, kolik třeba chce věnovat práce a kolik chce věnovat těm ostatním věcem. Evo, máte v ruce čerstvý diplom z právnické fakulty. Uh, pokračujete v krocích Elimek Bílové a jdete do advokátní kanceláře? <laughs> uh, anebo nebo vás <laughs> ohromilo něco jiného a tu Elise jste dala trošku stranou? No, pokračovala jsem částečně, ale pak jsem právě přesně zjistila jako kolegyně, že prostě advokacie je strašně moc práce a vůbec žádný volný čas. Takže jsem se vrhla do jiných vod, vlastně do neziskovky, kde jsem pracovala ve Združení obrany spotřebitelů. Pomáhala jsem spotřebitelům, což mě vlastně hrozně jako naplňovalo, že jsem pomáhala zcela bezplatně těm starým lidem a, a různým jako lidem, který si běžného právníka za peníze nemohli dovolit. Mm -hmm. Takže to je pro mě jako spotřebitelské právo a ta pomoc s těm lidem je v, Taková srdcovka, mimo jiné jsem si tam našla i manžela, takže prostě jako Združení obrany spotřebitelů pro mě bude vždycky jako ta top práce, asi. Byť už teda neexistuje úplně v té podobě, které existovala ta neziskovka. No a pak jsem si vyzkoušela ještě státní zprávu a ještě jsem si jednou vrátila do advokaci, jestli náhodou opravdu by se ve mně neobjevila ta Elimek Bíleva a bohužel ne. A vlastně všechny tyhle schopnosti a zkušenosti, které jsem získala v rámci téhle různých státních zpráv a tak dále, jsem zužitkovala právě v DAS pojišťovně. Um, aby to nevypadalo, že jste extrémně přelétavá a co dva roky měníte profesi, vy jste v DAS již 13 let. Um, cítíte z toho stále to propojení těch různých světů, tak jako na začátku, co vás předpokládám trošku okouzlilo a proto jste se rozhodla té nabídky využít? Určitě, určitě je to pořád o té různorodosti. Není to o tom, že pracujete v nějaké velké advokátní kanceláři, kde řešíte nějakou obchodní smlouvu od strany 16 do strany 18, ale prostě každý den se jako setkáváme s různými problémy těch našich klientů a je to opravdu o těch jako řeknu prkotin typu reklamací až po problémy s nájmem bytu, s prodejem nemovitostí a tak dále, takže je to opravdu různorodé. Dále jsme vlastně jako vždycky v kontaktu s těmi našimi klienty, jak po telefonu, tak prostě v i té písemné podobě. Takže se mi vlastně líbí na té mé práci, že jsme, že jsme, v kontaktu, že to není o tom, že jak v té advokaci, třeba v té velké advokaci, když jste koncipient, tak tak jako přeposíláte to přes toho advokáta a nemáte vlastně tu odpovědnost. Tak tady vlastně už od počátku máte odpovědnost za tu svoji práci. Možná pro kontext, čemu se všechny tři věnujete. U vás je to o tom, že tím, že pojišťovna DAS je pojišťovna právní ochrany, tak vy jste ta právní ochrana. Já jsem to kliniky. právní ochrana. Ano, přesně tak. Vnímá sama sebe v nějakém ohledu Martina Absolonová jako právní ochranu? Anebo jak byste vy nadefinovala tu vaši aktuální roli v rámci Vodafone? Tak určitě ano. Já si myslím, že právě specifikum toho firmního právníka nebo té práce firmního právníka je v tom, že my jenom neřešíme nějaké konkrétní dotazy nebo neodpovídáme na nějaké otázky interního klienta, neřešíme nějaké konkrétní kauzy. My vlastně tím, že máme každý právník přiděleno nějaké interní oddělení, u mě je to oddělení lidských zdrojů, tak se vlastně snažíme o tu oblast pečovat jako o celek. To znamená i sami navrhovat třeba nějaká zlepšení nebo opatření, pokud vidíme, že něco by mohlo se dělat třeba lépe, nebo vidíme tam prostor pro nějaké právní, jakoby zlepšení v té právní oblasti. A to si myslím, že je, je role toho firmního právníka být takový trochu pečovatel a zajistit o to, podporovat ty firmní rozhodnutí, ale zároveň zajistit a postarat se o to, aby se ta rozhodnutí realizovala v nějakém bezpečném prostoru. Být právníkem, který je v úzkém kontaktu s oddělením HR, -a, s tématy, které HR řeší, je trošku asi jiná disciplína, než když jste právník, který interně je v kontaktu s produktovým oddělením nebo s obchodním. Čím je ta vaše práce specifická, i možná v kontextu těch předchozích angažmá v rámci telekomunikačního sektoru? Je to něco, co si vás našlo, anebo jste k tomu vždy tak trošku směřovala, že sice dělám v rámci telekomunikací, mohla bych se věnovat řadě oblastí, ale přece jenom jsou mi blíž ty příběhy těch lidí a něco, co mohu řešit v kontextu jejich jako zaměstnanců. je to něco, co si mě našlo a zjistila jsem, že mě to baví, tahle hmm. oblast. Jo, že je to hodně práce s lidmi, jak s těmi personalisty, je to hodně o řešení těch konkrétních případů. A je pravda, že s tím mohou být občas spojeny i určité emoce, ale zase za, každým, za každou tou kauzu, za každým tím případem nějaký osobní příběh. No, Petro, my už jsme tady naznačili, že ta vaše cesta byla trošku atypická. Mě by zajímalo, jestli v nějakém ohledu vidíte skutečně výhodu toho, že jste nabrala zkušenosti v ve zcela jiné oblasti, že jste šla studovat. Práva v o něco pozdějším věku, než když jedete studovat hned po maturitě. Ale jestli to mohou, mohlo a může přinášet nějaké nevýhody? No, to studium jako takové, si myslím, že z mé strany jsem k němu přistupovala jinak, než bych k němu přistupovala, kdybych začínala v těch 19-20 letech. Člověk jako nemá čas ztrácet čas. Takže. <laughs> Jsem si nedovolila jít na tu zkoušku až na pozdější termín, nebo nedej bože na druhý termín. Prostě potřebovala jsem se to vždycky naučit a udělat hned, abych prostě měla ještě čas na ty svoje malé děti v té době. Takže určitě, určitě k tomu studiu jsem přistoupila jinak, jednak teda takhle časově, ale asi i tím, že jak už jsem byla prostě velká, už jsem měla nějaké životní zkušenosti a nějakou pracovní kariéru za sebou, tak jsem asi k tomu právu jako takovému přistupovala jinak. Asi jsem v tom i hledala prostě něco jiného, než, než bych v tom hledala, kdyby bylo 19. Nějakou takovou jako větší jako praktickou stránku, víc to použití, to skutečné jako zapojení toho práva do toho života. Je to něco, co vás právě přivedlo do světa financí, to je ta ona praktičnost a možnost třeba co nejrychleji se dostat k zajímavým a praktickým případům klientů? Byla to trochu náhoda u mě, ale je pravda, že, že Vlastně tím, že jsem nastoupila jako na jakousi brigádu, skutečně nějakého jako administrativního pomocníka v té době na oddělení vymáhání, tak ta praxe byla jako rychlá, nastoupila jako, jako velmi rychle a, a byly to nějaké konkrétní případy, konkrétní příběhy jako lidí a konkrétní řešení prostě toho mnohdy komplikovaného vztahu toho poskytovatele úvěru a, a toho spotřebitele na druhé straně, takže Vlastně trochu náhodou, ale, ale ano, splnilo to vlastně v tu chvíli to, co jsem potřebovala. Potřebovala jsem to jako prakticky, prakticky použít, prakticky vidět, jak, jak to lze prostě skutečně jako žít a ne jenom teoreticky, teoreticky studovat, takže ano. A vy se v rámci své agendy věnujete zejména těm korporátním záležitostem. Já se věnuju spíš spotřebiteli. Spíš spotřebiteli. Mm -hmm. uh, takže to vás dámy spojuje. Ano, ten, ano myslím si, že velmi. <laughs> řekněme ten uh, lidský prvek. Uh, je to něco, co podle vás přináší určitý jiný set skills, které jako právník, právnička potřebujete? Pokud ano, tak jaký? Petro. M myslím si, že určitě a vidím to uh, asi každý den uh, přímo v kanceláři s ostatními kolegy, pokud řešíme uh, nějaký třeba bankovní produkt a řešíme teda jeho podobu uh, pro toho fyzické, pro tu fyzickou osobu občana, pro toho spotřebitele a uh, jeho podobu pro tu korporaci nebo pro nějakého fyzické, fyzickou osobu podnikatele, tak narážíme vlastně denně na to, jak je to, jako, jak, jsou Potřeba, potřeba jiný přístup, nevím, jestli znalosti, to asi ne, ale, ale úplně jiný přístup. Uh, takže určitě ano, je tam, je tam velký rozdíl. A já teda osobně uh, tam nějakou tu potřebu té ochrany, jakoby té pomoci s tím právem prostě spojenou mám. A to asi potvrdí kolegyňka, že, že směrem k těm spotřebitelům se to prostě nabízí. Určitě, prostě ten spotřebitel je ta slabší smluvní strana, takže člověk musí i volit, když to řeknu takhle, když mluvíte s tím spotřebitelem, je to nějaká 60-letá babička třeba, tak pokud ji zahrnete paragrafama, tak ona si z toho moc nevezme. Takže v tu chvíli, pokud říkáte, že musíme mít nějaký zvláštní set skills, tak je to i o tom, že musíte v tu chvíli třeba i mluvit tou její řečí, když to řeknu takhle, jo, aby ona pochopila, jako jestli na to má právo nebo ne, a ne jí jako zahrnout vlastně jakoby nějakou statí, tří stránkou, ze které ale prostě ona nepochopí ani ně. Takže to určitě a i o nějaké té psychologii prostě tím klientům jako vysvětlit, že prostě v tuhle chvíli jako je to jako špatný, ale ta šance na to, že vyhrajeme, tam jako úplně není. Jo, a, a nebo třeba řešíme hodně sousedské spory, tak tam je to hodně o té psychologii, aby jsme jim vlastně vysvětlili, že pokud si navzájem budou dělat jako špatnosti, tak to jako nepovede úplně k dobrému konci. Předpokládám, že tak trošku o psychologii je i ta práce Sice na druhé straně stolu není třeba bezbraný spotřebitel, ale je to kolega či kolegyně, kterému se třeba změní nějakým způsobem jeho život, tím, jaké sdělení mu třeba dáváte. Tak potřebujete ke své práci být také tak trošku psycholog, možná sociolog. Tak určitě každá, to není to jenom právo, jakoby nějaké, jako nějaká suchá věda, je to prostě, zatím jsou ty osobní příběhy a to právo má nějaký lidský rozměr, že jo, té, té rozhodnutí té firmy, mají kolikrát v oblasti toho pracovního práva velký dopad na životy těch lidí, to znamená, že já jsem v pozici, že jednak chráním tu firmu, hájím její zájmy, a zároveň chci usilovat o nějaké jakoby, spravedlivé řešení nebo o nějakou udržitelnou dohodu. Typické případy, kdy se rozvazují ty pracovní poměry, což pro ty zaměstnance určitě nepříjemná životní situace, tak tam se neustále přesvědčují o tom, že pokud je ten návrh nějakým způsobem férový, a ta, je tam spokojenost obou stran s uzavření té dohody, tak to je ten nejlepší konec, který může být. Dámy, snažíte se ve svých profesích být, řekněme, neustále, mít neustále pochopení pro ty jednotlivé konkrétní osudy a příběhy. A nebo už se vám po těch letech stává, že v tomto ohledu třeba trošku korporátníte a už si zařazujete ty jednotlivé případy k situacím, které se staly před deseti, před pěti lety a, a už, je, už je těžké se do toho pustit uh, vždy znova na novo. Evo. Já si myslím, že u nás to asi úplně, že by jsme skorporátnili, úplně ani nejde. Oni opravdu, u nás jsou ty případy každý úplně jiný, takže uh, vždycky se snažíme jako pomoct tomu konkrétnímu klientovi a odhlédnout od toho, že v minulosti prostě obdobné případy se dopadly špatně, protože prostě tenhle případ může dopadnout dobře a snažíme se jim vždycky naplno jako pomoc, takže si nemyslím, že by u nás byl kdokoliv, který by jako řekl, ale to dopadlo špatně, to řešit, řešit jako nebudeme. Předpokládám, že vy jste takto řekněme nastavená od přírody. <laughs> Potřebujete, aby i vaši kolegové v týmu byli takto nastaveni, aby potom to zase nebyla úplně skupina přehnaných optimistů. <laughs> Já určitě optimista nejsem. Ale, ale je pravda, že jako, jak jste říkal, od povahy jsem jako člověk, který strašně rád pomáhá a špatně říká někomu ne, takže mnohdy to skončí tak, že jako já jsem ta, která jako pomáhá, ale myslím si, že u nás ten tým právníků je vždycky takový, že opravdu u nás, kdo chce vydržet a kdo to chce dělat, tak si myslím, že musí být nastaven na to, že, že jako chce pomáhat tím klientům, protože jinak by to si myslím asi ani nešlo u nás. Petro, máte to stejně? A nebo, nebo vás práce firmní právničky naučila občas říkat i ne? naučila, ale asi až ta druhá část, tím, že v té první části jsem byla v té, v tom vymáhání, takhle, když to řeknu, tak tam to byl případ od případu a bylo to po každé jiné a nebylo to vždycky nutně tak, že by bylo potřeba za každou cenu jako dostat to rozhodnutí o tom, že je někdo povinen nám něco zaplatit. Bylo to mnohdy o tom se právě nějak domluvit a vymyslet i nějakou třeba schůdnou cestu, pochopit trochu občas právě ten příběh nebo to třeba, co bylo důvodem, proč se ten klient do takové situace dostal. Takže v této části asi ne, ale je pravda, že v té druhé části, kterou vlastně dělám teď pro komerční banku, kdy primárně teda se podílím nějak na tvorbě těch produktů jako takových, vlastně jsem na tom začátku toho právního vztahu, tak tam je jako potřeba občas říct ne, ale, ale ne vlastně tomu koncovému klientovi, ale tomu internímu klientovi. Ano, čas ano. My jsme spolu v pondělí absolvovali debatu o práci a kariéře firmních právníček, kde jsme řešili řadu zajímavých témat a já bych některé z těch otázek, které tam padly, použili tady. Vy jste zmínila tu poslední instanci. Nebo ten, řekněme, že někdy se právníci dostanou k tématům až v závěru. Mm -hmm. Je to něco, s čím se setkává i Martina, že se k tématu skutečně dostanete až v momentu, kdy jste poslední v řadě a musíte s tím nějak naložit? A nebo se vám daří díky tomu, jaké máte třeba stahy se svými business partnery v HRovém oddělení, být vždy na začátku řešení a o to je třeba ta vaše práce komfortnější? Tak určitě se to někdy stane, že, že tak říkají, ten problém přijde na stůl pozdě, nebo až těsně třeba před nějakým termínem jako dokončení. Ale myslím si, že výhodou třeba mojí je tím, že už to dělám nějakou delší dobu a mám ty vztahy nastavené v tom HR, tak většinou jsem zapojena do těch problémů včas. Já i vidím, jak ti moji interní klienti jakoby rostou v tom, že si nějakým způsobem jakoby získávají, zvyšují nějaké právní minimum. Že potom je hezké vidět, když už a třeba přijde jim nějaká věc k řešení a už je napadne, aha, tak tady bych se měla třeba zeptat Martiny, nebo tohle bych měla řešit nějakým způsobem, tak to mě vždycky potěší. No a pokud se stane ta situace, že se k vám to téma dostane pozdě, tak jaká je potom Martina jako právnička? Jste rázná? Užíváte si třeba trošku tyto situace, anebo naopak je to něco, co za každou cenu, čemu se chcete za každou cenu vyhnout? Tak ono se tomu člověk často i vyhnout jako nemůže. <laughs> ta, situace se prostě stane. A vždycky říkám, že to není tak horké, jak se uvaří. Jo. Že většinou vždycky je nějaký prostor to nějakým způsobem vyřešit. A občas třeba i v těch firmách bývá nějaký jakoby tlak nebo stres, udělejte něco rychle, udělejte to nějakým způsobem. A většinou, když si pojmenujeme ten důvod, proč ten tlak vzniká a začneme řešit ten důvod, tak se vždycky nějaké řešení najde. Uh, koukám, že vy byste byla současně i skvělá mediátorka, <laughs> kromě, kromě právničky. Evo, u vás ten tlak přichází zejména od těch klientů, uh -huh. kteří cítí akutní potřebu, že jim musíte co nejrychleji pomoct a ideálně vyřešit jejich případ. Jak snášíte a jak se snažíte vychovávat svůj tým k tomu, aby snášel ty extrémně stresové situace, které některé příběhy klientů mohou přinést? Uh. No, jako já úplně svůj tým nemám, já jsem součást týmu teďka v současné době. Ale myslím si, že u nás je to i o tom, že ty stresové situace snášíme díky tomu, že jsme jako parta lidí, který se máme rádi, prostě pomůžeme si navzájem, takže potom pokud prostě někdo je ve stresu a něco nestíhá, tak ten druhý mu celá může pomoci a podobně, takže u nás je to hodně o té spolupráci. Takže si předáváte klienty v případě. A to nemyslím si, že předávám, ale spíš si předáváme jakoby znalosti a, toho, že když někdo prostě si neví s něčím rady, tak určitě u nás to není o tom, že jsme jako řekli, tak si to vyřeš sám a jako kašlu na tebe. To určitě ne, tam u nás je to hodně o té spolupráci, aby jsme teda klientům poskytli adekvátní a rychlou poradu. Já jsem úplný nováček ve vašem oddělení, váš úplně nový kolega. Jakou základní radu od vás dostanu? Jaké fráze rozhodně neříkat a jaké fráze vždy říct? No, tak určitě, určitě jako co, co nemáme úplně rádi, tak u telefonátů, na to jsem dost alergický, protože i s klientem, tak s čím vám můžeme pomoci, tak to je úplně jako, to je právě, že úplně nesnáším, ani já, když někam volám. A určitě je to o tom, prostě s tím klientem si vyzjistit, co možná nejvíc informací a prostě vést s ním ten hovor, jako co možná nejlépe s ohledem na tu jeho profesi. Jo, takže určitě jiná komunikace třeba s ředitelkou školy, než, než třeba s naším obvyklým klientem, řidičem mezinárodní kamionové dopravy, tak tam opravdu jakoby ta úroveň toho hovoru v uvozovkách a používání těch slov je trošku jiná. Takže, takže, je to vždycky o tom nastavení na toho konkrétního klienta. Současně nikdy nevíte, co na vás práci čeká, když do ní ráno jdete. Uh, no. <laughs> Nám jedno ze zajímavých témat naší debaty, které se účastnila i Petra, byla určitá dlouhodobá vize. Nějaké dlouhodobé směřování, pokud jsem právník či právnička v korporátu. Pokud za vámi přijde nováček a zeptá se, kde ty vidíš tu přidanou hodnotu, aby mě to tady bavilo i za 10, 15, 20 let, tak co odpovíte, Martino? Tak to, co třeba mně přijde na té práci v korporátu, zajímavé, že získáváte znalosti nejenom z toho práva, ale z ostatních oborů, tím, že spolupracujete třeba s finančním oddělením, s daněmi, s technickým oddělením. Pro telekomunikace je to, myslím, bych řekla naprosto typické, že tam se pořád vyvíjí nějaké nové technologie, takže můžete se vzdělat i v jiných oblastech. Zároveň to právo i v té korporaci se pořád nějakým způsobem dynamicky vyvíjí. Další věc, kterou třeba já jsem se musela naučit, když jsem přišla z advokacie, tak vlastně jednat s těmi klienty interními, řešit různé situace, kde ty zájmy byly rozdílné a myslím si, že hodně i hledat nějaké kompromisní řešení. Protože často to není o nějakém křišťálové čistém právním řešení, které já vymyslím a tam chodu někde jako prosadit, ale jde to o narození nějakého rozumného kompromisu, kde všechny ty strany budou nějakým způsobem spokojené a pořád to bude nějak relativně právně bezpečné. Já bych možná použil stejnou otázku, jako jsem kladl Evě, ohledně těch povolených a zakázaných frází. Tak máte v komunikaci s těmi interními klienty nějaký, nějakou zaročenou frázi, která nesmí padnout, protože víte, že si na sebe upletete bič a naopak frázi, která víte, že vždycky kolegy uklídní, když slyší od právníka? Tak je pravda, že občas potřebují ty lidé uklidnit, to asi v pořádku, právní, právní by měl být takový, taková ta klidná síla, která tam zůstane. Ale já se třeba snažím říkat, neříkat klientům, že to nejde, nebo že to nesmí. Snažím, aby na to přišli sami. A daří se? Jo, myslím si, že docela. Jo. Petro, pokračujeme ve stejném tématu. Jakou dlouhodobou vizi byste dokázala dát začínajícím kolegyním kolegům toho, že má smysl dělat to, co děláte i dalších třeba 10-15 let? Asi bych nejvíc stavila na tom, že jak už tady i kolegyně zmiňovali, ta korporace je prostě velké těleso které obsahuje prostě mnoho různých agent, různých zaměření, hrozně rozdílné lidi a ty situace, do kterých se tam prostě ten klient, ten, ten nastupivší nový kolega dostane, tak se asi nikde jinde jako zažít nedají. Ta korporace je specifická. Je asi dobře se naučit v té korporaci fungovat. Přesně naučit se komunikovat s tím interním klientem naučit se to, že, že jako mnohdy, vlastně skoro většinou, jsou ty zájmy trochu proti sobě. Jako ten nejvyšší zájem je samozřejmě to, aby ten biznis fungoval, ale, ale, toho, jako jak to dosáhnout, tak ten pohled toho právního a ten pohled toho, toho produktu bude vždycky trošku v nějaké jako lehkém střetu. Takže podle mě naučit se to zvládnout, naučit se najít ty argumenty, naučit se přesvědčit tu druhou stranu o tom, že, že, to není souboj, ale že, že ta snaha najít to řešení tam je, tak to je podle mě jako velké umění, které řekl bych, že na tom pracuju. <laughs> ale je to něco, je to dovednost, která se dle mého názoru dá získat pouze v korporaci. Takže i tohle může být možná to, proč, proč tam být. Z rady průzkumu ohledně oblíbenosti jednotlivých profesí už dlouhodobě vyplývá, že právníci moc oblíbení nejsou, kdežto letušky oblíbené jsou. Zaznamenala jste reálně v nějaké situaci tu změnu v oblibě, kdy jste zjistila, že právníci úplně nejsou tak moc oblíbení jako letušky? Je to o strachu protože uh, ta letuška je tam jako ten, kdo zachrání a mnoho těch lidí na té palubě má opravdu jako strach od počátku, co nastoupí, až do toho okamžiku, kdy vystupují. A uh, ten palubní personál je tam jako určitá jistota, určitá berlička, uh, takže ten vztah je úplně jiný. Je, je vlastně, není úplně, bych řekla, uh, rovnoprávný, nebo jak to mám mm -hmm. říct, je... je, je ten, ten palubní personál je tam jakoby trochu výš i tím, že stojí a oni sedí, je to tak, bohužel. Uh, takže uh, tam ta oblíbenost asi spíše je, ale ale řekla bych, že je mnohdy motivovaná právě nějakou obavou, zatímco, uh, zatímco v, v takhle pozici toho právníka, toho firemního právníka, tak uh, tam asi obava žádná není. A, a, no ale mohla by být, ne? Uh, mohla by být, ale, ale myslím si, že je tam jako, když už obliba, nebo když už, když už můžu říct, že třeba některé vztahy jsou nastavené dobře, tak tak je to z velké části ta lidská stránka, to, že si prostě s někým sednete, že s někým si rozumíte, že někomu začnete věřit a že on začne věřit vám. Tak v tom ta oblíbenost asi určitě je, ale, ale jako zcela určitě pro mnoho mých kolegů jsem jako neoblíbená. Takže <laughs> může, řekla bych, že je to tam, že... že je to tam častější, to, to, že někdo tu oblibu nemá. Ale to určitě není osobní, to je vstaženo čistě k té pozici, <laughs> čistě k té pozici kterou ano, ano, ano. Dám Dáme úplně závěrem a ona je to možná typická otázka, protože se na ní většinou ptám advokátek, partnerek advokátních kanceláří, ale mě by zajímala odpověď i vaše. Jste v nějakém ohledu cílevědomé, považujete se v nějakém ohledu za cílevědomé. A v jakých oblastech? Může to být cokoliv. A začneme s Evou, protože ta, ta vypadá, že ta otázka nejvíce zaskočila. Uh, já si myslím, že jsem cílevědomá. Že, uh, ale že bych řekla jako v nějakých určitých ohledech, to asi teď úplně takhle nevymyslím, ale jsem cílevědomá a hlavně jsem puntičkářka. Takže, což jako je kombinace občas jako na psychiatra, ale zatím to zvládám i bez psychiatra. Takže uh, myslím si, že jo, že cílevědomá jsem, že určitě kdybych nebyla cílevědomá, tak bych ani nebyla tam, kde teďka jsem, možná ani tu vysokou školu bych nevystudovala. A čem uh, čem cílevědomá? Přiznám se, a že asi, asi konkrétní oblast, že bych jako řekla, v které tak určitě ne. To je úplně v pořádku, aspoň mě vidět, že si každé ráno netrénujete a neříkáte se, tak v čem dnes budu cíle vědomá. To určitě ne. Jak to má Martina? Já jsem asi cíle vědomá. U mě je to spojené hodně s tím, jestli mě to baví. jestli v tom vidím nějaký smysl. Znamená, pokud mě to baví, dokážu se natchnout a vidím tam nějaký smysl, tak pak si jdu zatím, jak se dá říct. Ta rada se zajímám o tom, jak věci fungují. Hmm. To je něco, co mě jako baví opravdu. To znamená, pokud pochopím, jak ty věci fungují, tak mám velkou snahu dotáhnout to potom do konce, ty věci, tak aby to opravdu se realizovalo. Takže takhle poznáme jednoduše na chodbách Vodafonu. Pokud jste nadšená, tak to znamená, že jste objevila nějakou oblast, kterou si můžete nově nastudovat <laughs> a zjistit, jak funguje. Určitě. Na závěrem, jak to má Petra? No, já jsem takový, řekla bych, že můžu navázat. Puntíčkař jsem taky. <laughs> Potřebuju věcem rozumět, což je někdy jako otravný, protože mě se špatně pracuje a špatně se mi něco učí a dělá, když tomu prostě nerozumím. Takže já mnohdy spoustu času ztratím jenom tím, že se snažím jako přijít na to, co je ta podstata. A cílevědomá asi jsem. Nevím, asi bych obdobně nebyla, bych tam, kde jsem. Asi bych nezvládla úplně radikálně změnit svůj život a začít úplně od nuly dělat něco úplně jiného v době, kdy, kdy už se spoustu lidí třeba nic učit ani nechce. Takže cílevědomá asi jsem. No. To skutečně obdivuju, abych se rozhodně už nechtěl no. nic nového učit. Dámy, já moc děkuji, že jste dorazili do třetí z dnešních debat právničky Live projektu První 100 let. Mými hosty byly Eva Palová, Martina Absolonová Děkuju. a Petra Bernklau. Děkuji za pozvání.